Přátelé, posluchači, vítejte do dalšího pokračování Athletic Longevity, podcastu o sportovní dlouhověkosti, ve kterém načerpáte svěží elán. Já jsem Michal Cvetanov a jsem vaším průvodcem světem lidí, kteří odmítají přijmout věk a životní překážky jako faktory, určující jak dlouho a jaké budou podávat sportovní výkony. Právě naopak, využívají své zkušenosti proto, aby zůstali dál na špici. Ať je ta pomyslná špice jakákoliv. Tu si určuje každý sám. Než se pustíme do dnešního rozhovoru, rád bych vás pozval na svůj web athleticlongevity.live, kde najdete všechny rozhovory s mými hosty. A nesmím zapomenout též na to zmínit partnera Athletic Longevity, což je Komra, rehabilitační technologie 21. století, která šetrně a spolehlivě regeneruje tkáně, svaly, orgány a veškeré přirozené funkce organismu a pomáhá tak například s překonáním zranění, bolesti, únavy a vyčerpání. Více se o Komra dozvíte na mém webu athleticlongevity.live v blogové sekci. Mým dnešním hostem je Karel Pavlatovský, obchodní architekt a strateg, tvůrce rozvojových tréninkových programů pro podnikatele, obchodníky a týmové lídry pod názvem Geny pro život. Karel mě hostuje ve sportovním podcastu hned z několika důvodů. Za prvý, když řeší a koučuje své klienty, tak bere osobnost jako celek, včetně toho, jak se ten člověk cítí po stránce psychické a fyzické. Zároveň má za sebou dlouhá léta, kdy se zabýval aktivně karate a v neposlední řadě nedávno začal svůj vlastní sportovní přerod, tím, že se ke sportu a k fyzické formě vrátil a je ve velmi dobré formě. Takže o tom všem se dnes s Karlem chci bavit a spojit to do jednoho obrazu a pochopit, jak tohleto Karel všechno je schopnej spojit do jednoho celku. Karle, konečně se obracím k tobě. Vítám tě do Athletic Longevity. Ahoj. Nazdar, Michale. Jak se dneska máš? No, mám se skvěle a když jsem poslouchal ten úvod, jak jsi to říkal, tak mi tam zaujala jedna věc. Ty jsi říkal, že lidi, kteří odmítají svůj věk, jak to bylo přesně? No, lidi, kteří odmítají přijmout věk a životní překážky jako faktory, které určují, jak dlouho budou aktivní a jaké budou podávat výkony. A už to rozumím. Já si myslím, že zdravý člověk je člověk v plném potenciálu a že ten člověk žije ten svůj život přesně podle toho, kolik je mu let. Mě teď 57 a musím říct, že teď se učím 60. Takže umím žít od 10 do 20, umím do 30, do 40, do 50 a teď se učím už do 60 za chvilku. Takže myslím si, že každý věk má svoje a ten potenciál tam je vždycky. A co se týká pohybu, tak pohyb je základní fyzikální činnost. Být v pohybu je vždycky lepší, než ustanout na místě, teda pokud se nepletu. A ty si připravuješ teda teďku 60, jestli jsi to pochopil. Přesně tak. My jsme se o tom bavili, takže já jsem to pochopil, že ty to máš tak, že si připravuješ vždycky takový ty dekády nebo desetiletí spíš, jo? Jakože 50 a teď vlastně se připravuješ na tu 60 a máš nějakou vizi, jak ty 60 budeš vypadat a jak se budeš cítit. Tak jaká je ta tvoje vize? No tak já bych řekl, že do 60 přijdu po rukou, že teď dělám stojky a úplně vidím, jak jdu do té kanceláře, přijíždím tím výtahem do té kanceláře, už jsem ve stojce, nohou mačkám třetí patro, otevřou se dveře a já vcházím ve stojce do té kanceláře, takže to je moje vize. A jak daleko seš v dosažení té vize? No už stojím ve stojce, teď jde o ten plynulý pohyb a zvládnutí tu jízdu tím výtahem, no tam je jiná dynamika, tak uvidíme, jak to půjde. Tak to je krásný a právě o tom je Athletic Longevity a proto já jsem tě do podcastu pozval, protože samozřejmě ty se zabýváš obchodním koučováním nebo konzultacemi, možná to upřesníme ještě, já se tě zeptám na to, ale na druhé straně seš velmi aktivní právě ve sportu a snažíš se, anebo vůbec si nepřipadáš tak, že bys jako už na něco po fyzické stránce neměl. A já poslední dva roky jsem viděl, jak jsi přešel obrovským přerodem vlastně a transformací. A chtěl bych se tě zeptat, jak to všechno začalo v podstatě, jakoby před těmi 2 lety. Co tě vedlo zpátky k tomu, že jsi začal na sobě po té fyzické stránce makat?
No tak já mám jednoho báčního kamaráda, to je můj obchodní partner a ten mi říkal Mangaliko. Já jsem furt nevěděl, proč, než jsem viděl tu fotku, já jsem zjistil, že mám bříško, který tam nepatřilo, protože já se zevnitř vidím samozřejmě jako Brad Pitt a potom, když se podívám do zrcadla, tak vidím Jacka Nicholsona v pokročilém stádiu rozkladu. A tenkrát jsme se vsadili, že každý schudíme 10 kilo s nějakým trestem a můj trest bylo, že když do 39. do 9 hodin do rána neschodím 10 kilo, tak budu muset celý měsíc v kanceláři sedět v růžových dámských šatech s výstřihem a samozřejmě pod voskovým pásem, což wow. To bylo příšerný pro mě. No ale kolega, kdyby neschodil, tak musel běžet v takových těch boratkách z Karlova mostu až k muzeu za potlesku kamer a tisku. Takže my jsme si dali 90 dnů, no a my jsme to splnili přesně den a na minutu a každý jsme schodili pro jistotu o kilo a půl navíc, kdyby náhodou ta váha nebyla korektní, tak jsme šli přes to, no a tím to začalo, protože pak jsme udělali projekt Muži do trenek a začali jsme prostě na tom makat. No a dneska už je to vlastně druhý rok a musím říct, že je to fajn, myslím si, že se to dá, no, je to úplně v pohodě. Ale ty jsi neskončil toho hubnutí, ty jsi pokračoval dál, že jo, takže to byla jenom, byl ten impuls. Co pak následovalo? No tak já jsem si vlastně uvědomil, že to tělo funguje podle toho, jak to mám hlavě nastavený, tak jsem začal pracovat s tou hlavou a ten sebeobraz a ta sebeúcta, to sebevědomí se tam objevilo a ta hlava má obrovskou sílu. Takže jsem začal pracovat na hrazdě a na činkách a takových věcech a najednou to tělo se prostě uvolnilo, začalo fungovat podle nějakých optimálních parametrů. No. Takže je to spíš otázka uvolnění, ale práce hlavou v pohybu je asi alfa omega, je to mentální příprava, která ty věci rozhoduje. Mm-hmm. Stejně jako ve sportu nebo v podnikání. Jo. A co všechno děláš jako sporty teďko? Ty jsi říkal hrazda, teda nějaké posilování, ale jaký všechny další, jo, stojky jsi zmínil, jaký další pohybové aktivity? No, tady je další věc, jako dělat sport podle mě nejde, protože ten sport už je hotový, takže už se dělat nemusí, ale může se ho zúčastnit. Takže já se teď se vlastně učím ten pohyb. Já jsem zjistil, že jsem byl vlastně pohybově negramotný. Já jsem si myslel, že, jako, že ty věci znám, že to umím. A když jde člověk do větší hloubky, tak zjistí, že pod hladinou je to hodně pestrý, je tam spousta souvislostí, které na první pohled nejsou vidět. Jo. Takže schodil jsem kila, začal jsem posilovat vazy, uvolnil jsem fascie, šel jsem na koordinaci, na sílu, dynamiku a musím říct, že čím více tomu věnuju, tak tím to tělo mi to prostě vrací v té šťávě a v té energii. No. Jak to všechno stíháš? Protože vím, že jsi i velmi aktivní v té poradenské činnosti. Máš spousta klientů, které se staráš a máš s nimi vlastně jako i one-to-one sezení. Tak kdy to všechno tohleto stíháš? Že ještě do toho máš celou tu starost jako o sobě jakoby po fyzické a psychické stránce? No to je jedna z dalších věcí, kde já mám pocit, že jsem úplně v klidu, jo. Protože pro mě klid má velkou hodnotu. Dneska takový ty honby za penězma, to už umím, ty už jsem prošel. A takový ten šok z peněz, to jsem taky prošel. A teď jde o to, že ty hodnoty v životě určují celou tu kvalitu, jo. Takže já, protože jsem se naplánoval, že umřu ve 2.80, bude to v úterý v jednu hodinu. Tak já odečítám, ještě mi zbývá nějakých 23,6, mi ještě zbývá. Takže ten čas pracuje pro mě teďkon, odečítám. A kdyby to náhodou nevyšlo v těch 2,80, tak nevadí, ještě mám v záloze 25 let, udělám nový audit zdrojů a udělám novou strategii. Nicméně myslím si, že to dává smysl, protože lidi žijou jakoby dostracena, nemají deadline a já se na ten deadline doslova do písmene těším. Jo. Takže zase je to nějaké nastavení hlavy a práce s časem. Máš rezervní variantu? Vždycky. Já mám plán B, plán C. Taky se říká, že pokud chceš pána Boha pobavit, tak mu řekni o svých plánech. Mm-hmm. Ale já si zase myslím, že mít nějaký plán je pořád lepší než žádný. Takže já pracuji s budoucností, s tím, že si vytvářím vlastní realitu, vlastní pravidla a tady v tom kulturním prostředí, v kterém dneska se nacházíme, tak pro mě slova jako přátelství, nebo čest, nebo spravedlnost má pro mě velký význam. Takže jdeme trošku proti proudu. No. Ty jsi teď zmínil vlastní realita proti proudu. Ty tak trošku jako přistupuješ k životu
tak jakoby s tou vírou, že si ho tvoříš sám a nejenom to, ale že vlastně si tvoříš ty vlastní pravidla, že to je a že nejvíc vycházíš i z vlastní zkušenosti, jak tě znám a jak jsem měl s tebou možnost spolupracovat. Kde jsi na tady tyto hodnoty a pohled na život přišel? Jak jsi se k tomu dostal? No, já mám rád fuck upy, já nevím, jak ty. Já si myslím, že dneska je obrovská spousta informací a aby z toho byla nějaká dovednost, tak člověk to musí vyhodnotit a jít znova z kůži na trh. Takže každá chyba je vlastně poučená zkušenost, to je vlastně se stává dovedností. No a já jsem těch fuck upů udělal opravdu hodně. A dneska mám pravidlo ověřeno v praxi, protože to, co je z praxe, má pro mě sílu, má to pro mě realitu, takže já miluji lidi z praxe a jsem trošku alergický na takové ty teoretické znalosti, kterých je obrovská spousta, ale potom skutek utek, takže já jsem nastavený na výsledky. A jsem rád, že i v tom podnikání, totiž podnikání a sport, to je v podstatě totéž. Je to otázka hry, pravidel a pokud člověk tu hru chce hrát, tak nejlíp umí, tak ji hraje podle pravidel. A jestliže pochopím systém, tak potom můžu vítězit v tom sportu, aniž bych někoho porazil, což je obrovská výhoda. Ty máš ještě jinou vlastnost, kterou jsi mi teďko připomněl. Ty jsi před chvilkou říkal, že sport se nedělá, protože už je udělaný, ale vlastně bere jenom účinkuješ, jako spoluúčast, máš na tom, jako účastníš se toho. A já jsem zaznamenal taky, že ty se snažíš velmi přesně používat slova a vyjadřovat přesný smysl jako těch slov, protože jiná věc, kterou říkáš opět je, že když někdo podniká a říká, jdu do práce, tak vlastně to svým způsobem jako není pravdou. Věříš v tom, že slova vytváří naši realitu? No tak slova jsou produktem myšlení. Ten člověk jak myslí, tak mluví a jak mluví, taková je realita. Takže ten mindset, ta příprava v té hlavě, ta hlava je vlastní vesmír, který funguje na vlastních pravidlech, je to součást, řekněme, univerza a ta hlava má pravidla, které je dobrý akceptovat a využívat. Takže být v plném potenciálu znamená být v souladu se svým myšlením a s těmi pocitama uvnitř, co jsou a pak se dá podat výkon, ale zase výkon bez výsledku, to je sport. Pokud něco dělám, baví mě to, s tím je to energii, úsilí, čas, pot, ale třeba nevydělává to peníze, tak je to sport. Já taky rád sportuju, ale musím mít taky nějaké zajištěné věci, takže potřebuju taky nějaké finance jako měnu za tu hodnotu, kterou jsem poskytnul a pak to zapadá. Dává to, je to smysluplný. Není to o penězích, je to o tom, že abych ty peníze dostal, tak třeba naši klienti nám musí rádi platit. Pokud nám neplatí rádi, tak my nechcem. Je to z pravidel, který tam máme. Protože aby nám člověk zaplatil, musíme vytvořit hodnotu, která tomu klientovi dává smysl a potom nám rád zaplatí. Možná to je trošku zase mimo běžný mainstream, protože mainstream říká, že aby někdo vydělal peníze, musí je taky někdo ztratit. My si myslíme, že peníze jsou opravdu v velkém množství, akorát, že musím dát hodnotu, za který ten člověk je ochoten ty peníze dát, protože peníze je měna. Stejně jako kdykoliv se chci zasportovat, tak prostě mám ten pohyb, vezmu si tenisky na sebe a jdu si zasportovat. Stejně jako kdykoliv se nudím, jdu vydělávat peníze, protože to je nejsnažší věc, která může být. Takže ty vyděláváš peníze z nudy? No je to lepší motivace, ne? Když musíš, tak je to, to nemá takovou zábavu. Karle, obchodní architekt. Co to znamená? Co se za tímhle tím výrazem schovává? No, obchodní architekt jsem si vymyslel, ten Temius Technicus, protože jsem dlouhou dobu dělal spoustu práce, dělal jsem to velmi dobře a nevěděl jsem, co dělám a dělal jsem to dobře. A tak jsem si říkal, že z toho udělám něco, co má smysl a co se dá duplikovat. Takže ta architektura vychází ze systému. Ten člověk má nějaké parametry a DNA té osobnosti se promítá celým obchodním modelem. Takže podnikání je podle mého názoru skvělá terapie. Tam se nic neschová, tam člověk jde prostě na výsledky. A obchodní architekt znamená, že si postavím to podnikání podle svých silných stránek a podle svých parametrů. A podle třeba hodnot, který jsem ochoten dosahovat výsledku. Protože jedna z otázek, jsou nějaké hodnoty. Zdraví, čas, peníze, klid, vztahy, láska, to jsou hodnoty. A otázkou zní, co by člověk za peníze neudělal. A tam, když má jasno,
tak potom není korumpovatelný, protože peníze mají obrovskou sílu, když je člověk nemá. Když už ty peníze má, tak tu sílu nemají tak velkou. Takže otázka zní, jak vydělávat peníze a mít z toho dobrý pocit. To je ta otázka. Mm-hmm. A jak ty své klienty vedeš k tomu, aby měli dobrý pocit z toho, že vydělávají peníze? A mimochodem to se zdá jako velmi jednoduchá věc. Jo. Já jako na první pohled bych řekl, jako kdo by neměl dobrý pocit z toho, že vydělává peníze. Je to skutečně tak? Nebo potkáváš se s lidmi, kteří jsou nešťastní, protože vydělávají peníze? Ne, jde o to, že vydělávat peníze a nemít z toho trapný pocit. Mm-hmm. To je ta otázka. Mm-hmm. Protože kdyby to bylo pouze o penězích, tak můžeš vozit třeba drogy z Kolumbie, taky vyděláš peníze, ale ta hodnota tam prostě není. Že? Tam je to spíš o nějaký dekadenci, jo. Tady jako podnikání je růstový faktor a tady v Čechách to podnikání trošku skomírá na úbytě. Já si myslím, že Čechy by speciálně potřebovali kvalitní podnikatele jako tažní lidi, aby ty věci dali do pořádku. Takže pro mě je to i nějaký názor. Já bych to chtěl působit jako nějaký mentor, tady říká nějaký kliša, nějaký moudra. Já si myslím, že v praxi to je mnohem snažší, než to vypadá. A lidi z toho dělají komplikované věci. Ten vývoj je pořád stejný, to od primitivního přes komplikované ke geniálně jednoduchýmu. A geniální může být kdokoliv, pokud je v souladu se svojí genetickou výbavou. Takže pro mě by geniální je jako rozhodnutí. Je to vnitřní rozhodnutí. Není to o nějakých vnějších systémech, kde to říkne, Michale, ty jsi geniální. Ne, ne, ne. Je to o tom, že člověk si vytvoří vlastní realitu a po který si vlastně jde. Ale pojďme z těch vážných věcí do nějakých jako lehčích, to už jsem teď dostal do... No, jako já jsem právě chtěl, ježíš, jako teďko Patrik, jestli to poslouchá, tak dostanu za uši. Ale já jsem právě chtěl nějakým způsobem zabrouzat do toho, co děláš, protože já tam vidím tu tvoji práci zatím celistvou s tou osobností toho člověka. A chci se tě zeptat, když vedeš lidi k tomu, aby měli dobrý pocit z toho, že jak vydělávají peníze. A teď si řekl, že člověk je geniální, když je v souladu se svojí genetickou výbavou. Znamená to, že když začneš s tím člověkem pracovat, tak zjišťuješ, jaká je ta jeho genetická výbava svým způsobem? No jasně. A jak na to jdeš? No tak je spousta testů, tam se dělá test osobnosti, takže samozřejmě to jsou hodnotové testy, talentové testy, je tam obrovská spousta dat, s kterýma se dá pracovat. A druhá věc je verifikace přes jeho vlastní mindset. To znamená, že v té úvodní části je to hodně o osobním auditu, kde se zjišťují ty zdroje, které potřebuje. A když se vydefinují, tak potom se zapojují do nových schémat. Takže zase je to práce hlavou i tělem, protože to je jeden celek. No a ten člověk, když se naučí o tom dobře přemýšlet, tak se to velice rychle promítne i ve výsledcích. Takže to myšlení opravdu určuje, následují emoce a pak následují výsledky. Uh-huh. Zmínil jsi muži do trenek. Uh-huh. Je to projekt, který stále existuje a nějakým způsobem se rozvíjí. A o čem ten projekt je? No tohle je projekt naší klientky, dneska je naší kolegyně, kamarádky Magdaleny Artur Šrámkové, kdy Magda vlastně prošla naším vlastně programem a hledala projekt, který by si sednul, tak si postavila projekt osobní autonomie a muži do trenek inspirováno Hornbachem. Možná víš nebo nevíš, že Hornbach má výborný marketing, takový ty správně, takový ty chlapy, takový ty smradlavý chlapy upocený v těch trenkách, tak to nás inspirovalo a dneska Magda, já jsem vlastně první, kdo prošel celým tím projektem, že samozřejmě to jsme vymysleli, pak jsem to prošel, zase ověřeno v praxi, mm-hmm. Takže já jsem i vlastně produktem tady toho programu, tak dneska to posíláme dál. Jenom bych chtěl říct, že naše podnikání je postavené pro naše kamarády a známé. My nejsme úplně jako volně přístupní, že o nás se nikdo moc jako nedozví, že my děláme s kamarádama a se známejma, protože jsme limitovaný časem, takže pomalinku to rozšiřujeme do naší party přátel, takže nejsme úplně tak dostupní jako mainstreamově. A když říkáš my, tak koho tím myslíš? No tak my jsme udělali platformu, ta se jmenuje Geny pro život. Je to mm-hmm. vlastně... Je to, řekněme, klub podnikatelů, který mají podobný úhel na kreativní práci s realitou. No a s tím si hrajeme. My tam řešíme zdravý čas, peníze, klid, vztahy. Jako pod heslem tvořit, žít a mít z toho radost.
To jsou vlastně sportovní věci, protože proč lidi sportují? Proč hrajou kolektivní hry, že? To je ta otázka, no. Proč? Jedna věc je proč a druhá věc je jak. Takže proč? Protože se chtějí mít nějaký pohyb, nějaký dobrý pocity, nějaký endorfin, nějaký oxytocin, ale potom taky jde o to, jak tu hru hrajou. A my si vybíráme spoluhráče i protihráče. I když protihráč je taky vlastně spoluhráč, tak jenom hrajeme podle nějakých pravidel, které máme dopředu vydefinovaný a to nám dává klid a radost té hry. Já jsem zase komplikovaný dneska. Mně se to vůbec nezdá. Já myslím, že všechno to, co říkáš, dává naprosto smysl. Mě už nějakou dobu fascinuje to tvoje motto ověřeno v praxi. A ne z toho důvodu, že to zní nějak jako fascinujícím způsobem, ale protože skutečně jak tě časem poznávám, tak zjišťuju, že opravdu všechno to, co předáváš dál, skutečně máš zažito a že vycházíš opravdu jako ze svých osobních zkušeností. I to, co jsi říkal na začátku, že nějakým způsobem nemáš rád taková ta kliše biznisová, obchodní, marketingová a tak podobně, tak to jsem taky zaznamenal, protože se o těch věcech hodně bavíme. A mě by zajímalo, jaká byla tvá cesta k tomu, že se z tebe stal ten obchodní architekt. Jaký byly ty zkušenosti, ze kterých dnes vycházíš a jak to všechno v podstatě začalo? No tak narodil jsem se. Ne, to je prostě. Možná o pár kroků dál, ale nevím, možná jestli jako skutečně i v dětství si měl zážitky, které tě v tomhle v té cestě ovlivnily, jestli až tak si to dovedl, až tak daleko si to dovedl, že jsi zjistil, ano, mám takhle jako jasnou načrtnutou cestu od prvního dne, co jsem se narodil. Ne, je to mnohem snažší. Já jsem v podstatě měl velký štěstí, já jsem měl handicap jako v řeči, já jsem přoučený levák na praváka a já jsem do svých 33 let vůbec nemohl mluvit. To, jak mluvím dneska, to je velký úspěch. A to je příběh, který jsem už říkal xkrát, už to ani nebudu opakovat. Jde o to, že úspěch pro mě je opravdu být v souladu sám se sebou, to je asi jediná věc, jo? Protože pokud máte ego před sebou, tak nevidíte ten život a to ego musí mít na zádech, abych byl schopen číst tu realitu, protože nejvíc motivace je v té realitě a tam jsou všechny zdroje, co může člověk vlastně použít. Jo? To, co mi pomohlo kdysi dávno, bylo karate, protože v tom karate my jsme cvičili za TU Liberec, vysokou školu a tenkrát jsme bouchali extra ligu a opravdu jsme i bez rozdílů fakt jsme jeli a tam byli v tom karate to bolí všechno, jo. Tam je jedna chyba, jedna rána, jedna smrt, jo. Takže je polámaný, zuby vymlácený. Ale co jsem chtěl říct je to, že když tam člověk vleze do toho zápasiště, tak musí vidět, co tam dělá. A stejně jako třeba v tenisu vyhrává ten, kdo udělá menší počet chyb na svý straně kurtu, tak vlastně v karate vyhrává ten, kdo ví, co dělá, kdo má dobrou strategii. Takže ta stabilita mi potom hodně pomohla i třeba v podnikání, protože když víš, co se kolem tebe děje, jsi připravený, uvolněný a máš strategie, tak se to prostě objeví v nějakým výsledku. Stejně jako se říkala o té práci, že lidi pracujou, jo, že podnikají a říkají tomu, že pracujou. No, nesmí lhát, že jo, takže buď pracují, nebo vydělávají, to jsou rozdílné aktivity, jo. A je faktem, že lepší je pro ty peníze vydělávat peníze, než pro ně pracovat. A je to otázka zase mindset. No. Já si myslím, že ta únava, která tam vychází z nějakého kulturního prostředí a člověk, když z toho procitne a udělá si vlastní realitu a použije vlastní zdroje, tak to kulturní prostředí na něj jako ztrácí vliv. A v tom okamžiku, v tom životě může být jako svobodný, protože třeba v mém pojetí svoboda v životě znamená mít vydefinované své body pro život. To jsou pravidla, za kterých je ochoten fungovat a dosahovat výsledku. Zase to zní jako kliše. Když se poslouchám, tak je to kliše, ale když to máte v genech, tak potom cokoliv děláte, se týká charakteru a ten charakter vás dostane tam, kam potřebujete. Protože charakter je ten hnací motor. Co vytvářel tvůj charakter, kromě toho karate? No, mluvíš v minulém čase, teď jsi mě vyděsil teďko, jo. Pořád se charakter tvůj vytváří? No samozřejmě, tak teď je to, co to vlastně je charakter, jak to chápeš, jo.
Třeba... Jak to chápeš ty, řekni, jestli můžu otočit otázku. Já ti dám příklad. Jo. Já jsem se bavil s jedním kamarádem, bavili jsme se o gymnastice a potom ten člověk začal dělat nějaký podcasty a měl kamaráda, který balancoval 4metrovou tyč na svý hlavě a na konci té hlavy byla jeho netest, která tomu dělala stojku. Jmenovala se Nancy. Myslím si, že jo. A pak ten chlapík normálně, protože se rozhodnul, že bude dělat ověřeno v praxi, tak prostě ten chlapík vlez na tu samou tyč, na toho chlapa a nahoře prostě málem udělal tu stojku. Jo. Takže má charakter? Určitě nějaký vlastnosti charakterový má. Asi ho znám. Jde o to, že ten člověk něco říká, něco prožívá a něco dělá. To je integrita. A ten člověk je sám integrovaný ve své vlastní realitě. Takže je transparentní, je čitelný, nemá skrytý záměr, je uvolněný a dosahuje výsledku. Tak tohle je pro mě třeba charakter. A jakým způsobem se teda tvůj charakter jako vyvíjel a měnil a jaký, a nebo možná takhle, spíš se řeknu, jaký byly ty události, které v posledních letech nejvíce tvůj charakter posunuli nějakým způsobem někam? Mě se strašně ulevilo, když jsem se rozhodnul, že nebudu kreten. To se mi hrozně ulevilo. To jsem už od tebe slyšel a to by mě zajímalo, co tě k tomu vedlo a proč jsi myslel, že jsi kreten? No tak, protože já jsem zažil šok z peněz. Já jsem v podstatě viděl hodně peněz během krátké doby a ty peníze mají sílu, když je nemáš. A když ty peníze máš, už tu sílu nemají. Takže samozřejmě pod tlakem těch peněz jsem udělal spoustu věcí a nějaký, řekněme, období kreten trvalo asi 8 let, než jsem se z toho probral, z toho období kreten a jsem zjistil, že ten život je mnohem barevnější než drahý auta a takovýhle věci. Jo. Že třeba, nevím, přátelství nebo dobrý kámoš nebo lidi, který si můžeš vážit, je mnohem víc než ten balík na tom bankovním účtu. Mimochodem, při dnešní inflaci je to smrtící, mít peníze na účtěch. Ale nebýt kreten, to byl asi prvotní impuls. No. A každý den mám úkol toho kretena ze sebe tak trošku potlačit a nechat tam místo těm jiným věcem. No. A mě by zajímalo, když je člověk kreténem nebo se tak vnímá, co ho dovede k tomu, že si to může sám uvědomit, protože spousta lidí k tomu na to nikdy nepřijde. Jo? Ale co tě vedlo k tomu, že najednou jsi uvědomil, já se potřebuji změnit, potřebuji se někam v životě posunout? Ale jaká byla ta hrana? Myslím si, že zpracovaný ego. Takže vlastně ego je důležitý, protože to je nějaký přechod mezi vnitřním prostředím a vnějším prostředím a to ego musí být dobře rozprostřený kolem tebe, aby si mohl včas reagovat. A to ego jenom musí být tlustý, aby to neskreslovalo realitu. Takže pro mě nebýt kreten znamená udělat si třeba skvělý den. Ale nejenom sobě, ale už i třeba ten ostatním. Jo? Mám kolem sebe, mám jako rodinu, mám dvě malé děti, mám spoustu úloh v životě, protože jsem taky táta, partner, sportovec, podnikatel, ještě bych jmenoval dalších x úloh. A ty úlohy všechny hrát vyrovnaně, vyváženě, v balancu, v nějakém těžišti, to je otázka volby. Jo? Takže nebýt kreten znamená rozhodnout se a nést odpovědnost za ty výsledky toho rozhodnutí. A byl to nějaký proces, anebo to byl jeden okamžik, kdy ses ráno probudil a říkal si, ode dneška už budu jinej? No, proces, ten vlastně probíhá, ten probíhá pořád. Každý to rozhodnutí, který dělám dneska jsem třeba přijel na rekole, jsem přijel do tohle studia, jsem měl na rekole, byl skvělý, protože tam jsou rozkopaný tramvaj, jak jsem vzal rekolo, aplikaci, pic, skočil jsem na to kolo a tady jsem šlapal přes štvanici přes most a proti mě jela holka, tak o nějaký piercing namalovaná a na tom kole jela asi poprvé, na tom rekole a nevěděla, jak se brzdí. Tak to do mě napálila úplně z boku. A ta starost byla o ní, ne o mě. Ta starost byla o ní. Jste v pořádku, jste jako v klidu. A ona tak nejistě říká, jo, teď čeká nějakou agresi a ona se nedostavila. A to je ten úspěch, ne? Že v podstatě jsou nějaký návyky a ty můžeš vytvořit nebo udělat hezký den někomu jinému, jo? Když třeba si zrovna nabil tlamu na kole. Jo? Takže není to o tobě, je to spíš, jak se cítí lidi s tebou, jak je to v tom jako vnějším prostředí, no, kolem tebe. Já mám rád, když mají radost lidi, když mají vitalitu a hrozně mě rozčiluje, když jsou chcíplí, jo? Protože je to hodně spojený s duševním důchodem. Jo? Já znám lidi, kterým je 90 a jsou jako v plném potenciálu, ale znám duševní důchodce, kterým je 20 let a jsou nepoužitelný. Jo.
Takže nebýt kreten znamená nebýt duševní důchodce. Možná takhle bych to nazval. Mm-hmm. Ve svém podcastu pravidelně zmiňuji komraterapii. A není to náhoda. Na základě vlastní dlouholeté zkušenosti jsem přesvědčený o tom, že komra dokáže velmi efektivně podpořit sportovní dlouhověkost. Sám používám komra 12 let a za tu dobu jsem spolupracoval i s mnohými sportovci a komra se pro ně stala jejich osobní rehabilitační pomůckou, kterou dlouhodobě používají. Kdybych to měl vysvětlit velmi zjednodušeně, komra podporuje přirozené regenerační schopnosti buněk, jejich metabolismus, tvorbu energie a mezibuněčnou komunikaci. Díky tomu z komra můžete sami a efektivně pomoct svému tělu při řešení zánětu, bolesti, při regeneraci zranění nebo k posílení jeho obrany schopnosti. Z dlouhodobého hlediska tak podporujete své tělo v tom, aby se lépe zotavovalo ze zranění a z běžného potřebení a udrželo si schopnost podávat maximální sportovní výkony. O komra se dozvíte víc na mém webu athleticlongivity.life, kde o svých zkušenostech z komra píšu v různých článcích v blogu. A zároveň na mém webu najdete speciální kód na 10% slevu na nákup některého z komra přístrojů. Mrkněte na to. Ty jsi říkal, že jsi měl handicap a že jsi nemohl mluvit. Mm-hmm. A co to bylo za handicap? Jako, proč jsi nemohl mluvit? Nebo co to bylo konkrétně? No to je, když tě třeba 6 let a jsi levák a ve škole tě plácej přes ruce, aby tě naučili na praváka, tak mě vlastně vytvořili virtuální centrum řeči. Normálně máš řeč, máš třeba v levý hemisféře, mě vytvořili náhradní virtuální centrum v pravé hemisféře, takže já jsem dostával dvojité povely do hlasivek. To znamená, že se to vlastně skřížilo, jsem vůbec se nemohl ani nadechnout. Třeba ve škole, když jsem měl říct nějakou básničku, tak pro mě to bylo neúnosný. Jo. Když bylo 17-18 let a měl jsem si koupit lístek do kina, tak jsem radši dělal, že jsem němej. Když mi bylo, nevím, 27 let, už jsem měl takový ty triky nachystaný, ale bylo to příšerný, pro mě jakákoliv zátěž, prostě bylo blok do toho krku a jsem vůbec nemohl se ani představit. Jo. Takže jedno z těch rozhodnutí bylo, že to jde. Tak já jsem vlastně vydělal první peníze, tak jsem přišel do České televize. Jsem přišel. Vykop jsem dveře, říkám, dobrý den. Končím se s chudovou, potřebuji se naučit mluvit, potřebuji nějakého redaktora, který by s tím pomohl. Ta paní na té vrátnici a teďka v Číhorách se mě prohlídla, viděla, že jsem dobře oblečený, tak řekla, jo, tak vydržte. Zavolala mi paní, a to byla vlastně paní, která učila lidi mluvit, tak mě učila znova dýchat a psal jsem zpátky levou v rukou a jsem se učil básničky na jeden nádech. A po 3 měsících jsem to zvládl. Po 3 měsících jsem prostě zjistil, že to jde. A já jsem začal na kolik ti bylo v té době? 33. 33? No, takže do 33 si měl tenhle ten handicap a fungoval si nějakým způsobem s ním, ale přesto si fungoval. Dělal jsem triky. Dělal jsem, že jsem němej, psal jsem lístečky a pak jsem šel na principy. Když jsem pochopil principy, tak jsem myslel, že to jde. A dneska lidi jdou hodně přes triky, ale nejdou na principy. Mm-hmm. Že triky se mění, ale principy zůstávají. Takže já jsem pochopil princip, no a dneska ty principy, které žiju a uvěřuju v praxi, prostě dávám dál. No, to je celá ta věda. Není to nic moc komplikovaného. No to mě úplně připomíná příběh Honzy Kareše, který tady byl. A ten taky vyprávěl, že ten taky vlastně měl problém s koktáním a měl lísteček v kapse, kdy někam jel, tak přišel k autobusákovi a ukázal mu prostě lísteček, kam jede a tak. Tak to mě připomíná. Honza, tady tohle. Honza, to je hodně podobný. Honza je v podstatě jede svoje silné stránky a Honza je hrozně fajn. Ano, ano, ano. Já zase se pokusím jít na ten na kloub toho, co tě vedlo k tomu, že v těch 33 letech jsi se rozhodl, že s tím skončíš, jo? Že prostě neudělal třeba dřív, jestli to byl nějaký zlomový okamžik, anebo se to nějakou dobu v tobě rodilo a najednou už si věděl, že musíš s tím něco udělat, protože ti to nějakým způsobem překáželo v životě jít dál. No ale mě bylo 30 let a já jsem se podíval za sebe, za mnou nic. Já jsem měl plný šuplík medailí, ale úplně prázdný konto bankovní. Mm-hmm. Jsem měl jako fakt diplomy, medaile a samý vítězství a takové věci. A pak jsem zjistil, že to není úplně přesně ono, protože když jsem šel s mým synem tenkrát po městě a měl jsem v kapse asi 200 korun a můj syn mi říká, tati, to je krásný Lego.
za výlohu, tam bylo jako za 300 korun, já jsem neměl ty peníze. Říkám si, tyhle, tak to je co blbě. Tak tenkrát jsem se kousnul a říkám, tyhle, tak nesouhlasím a jdu na to jinak. A tam jsem udělal to velké rozhodnutí a šel jsem jako fakt prsama do toho. No a dneska, když mi to řekne, že něco nejde, tak se mi nechce věřit, jo, protože věřeno v praxi jde to velice jako snadno, jo. Aby člověk ten mindset změnil, tak musí dostatečně dlouhou dobu trpět. Pak je ochoten to změnit, to myšlení jako změnit. No. No dobře, takže první krok k té změně bylo, že jsi říkal, že se musíš naučit mluvit. No, protože jsi to vnímal jako handicap, který ti nedovolí dál a dejme tomu posunout se prostě v životě dál. Jo? Já jsem s tím prostě nesouhlasil. Já jsem nesouhlasil s tím, že prostě takhle ten život dožiju. Tak to byl první impuls, to bylo 27.7. roku 99, kdy jsem rituálně spálil monterky a šel jsem dělat biznes. Pak jsem dělal spálil monterky, říkám, končím s chudobou do podnikání. To je příběh, tak jsem říkal xkrát. No a... Nikdo ho tady neslyšel možná z těch posluchačů, takže klidně já ho nechci dobře jako by slyšet celý, když mu nebudeš chtít vyprávět, ale je možná škoda jako ochudit. No já tenkrát říkali, hele, pojď s náma podnikat, tebe tady škoda. Já jsem říkal, to vyžel. A tenkrát jsem musel investovat nějakých 80 tisíc korun, který jsem vůbec neměl. A tenkrát vlastně to bylo hned po té procházce tím městem. Já jsem byl tak příjemně nažavený, jsem byl. Tak jsem šel na banku, vzal jsem si úvěr, zainvestoval jsem. A začal jsem to vlastně vykonávat tu samotnou práci. No a já jsem vydělal za první měsíc, jsem vydělal 250 000. A najednou jsem ten šok z těch peněz. A tam ještě byla sranda v tom, že tenkrát mi říká, ale to je skvělý, ty jsi zainvestoval, ty potřebuješ nějakou motivaci. Tak já jsem šel do second handu, koupil jsem si za 200 korun svůj první obchodnický oblek, to jsem měl úžasný bílý kalhoty. Monterky, obchodní monterky. Počkej, ale červený dámský sako za 80 korun, ne? To mě, wow. Taky to zapínání. Teď jsem to vzal na sebe, říkám, že to je nějaký divný a ten kamarád mi říká, ne, to je skvělý a ty potřebuješ motivaci nějakou. Tak jsem šel do Opla, tenkrát to byl... Eurocar Vic, jsem šel do Opla, jsem vykop dveře a jsem tam nakráčel v tom obleku a říkám, dobrý den, končím s chorobou, potřebuji nějaký ne, nový auto. A oni se rozprchli po tom autosalonu, se rozprchli a pak jeden dostal odvahu a říká, co si přejete, tak jsem mu to znovu zopakoval, jsem to vykoktal ze sebe a říkám, co to je auto, se mi auto líbí, to chci, co to je? Říkají, to je Opel Zafira, teďka to bylo auto roku. Říkám, to se čeká 3 měsíce. Já říkám, ne, 6. září, nebo ne, nebude obchod. Postoj. On říká, dobře, ale závaznou objednávku. Tak já jsem to podepsal. Teď jsem vyšel ven z toho autosalonu a teď spocenej prostě opravdu. Jsem lapal po dechu, ne? Jak fouká vítr z těch Jizerských hor. Jsem byl vlastně v Jablonci, Jizerských hor. Tak mi to ochladilo. Teď jsem lapal po dechu, ne? Říkám si, ty jsi magor tady prostě, 80 tisíc úvěr tady tohle. Já jsem tam stál a potkal mě kamarád, tam šel druhej a říká, nazdar Karle, ty vado, co to máš na sobě? Podívej se na sebe. Já se podíval na sebe, na něj a mi to došlo, protože on měl na sobě šortky a tričko s nápisem pivo dělá hezká těla. Tak mi to došlo. Říkám, hele, skončím schodobu do podnikání, takže tak a tak. A on říká, ty jsi v životě nic nedokázal, jsi sportovec, jako kam se to cpeš, ne? No tak já jsem ho v tom nechal a 6. září jsem přesně byl s tím autem. A v tom okamžiku jsem viděl, že už že to mám, že to prostě frčí. Ale tenkrát ten impuls byl jako nesouhlas s tím, že bych to nějaké měl jako dožít. Takže pro mě to bylo opravdu osobní. No a to bylo asi nejtěžší. Potom už to je sranda, potom už opravdu... Člověk, když se vlastně rozhodne, tak najdeš způsob a ten způsob prostě držíš, ověřuješ praxe, je to neustálá korekce. Jo. Takže to bylo rozhodnutí, oblek, pak skoncování se skoktáním. Co bylo dál? No tak potom už je to jednoduchý. Potom vlastně jdeš tím směrem nějakého odstraňování bloku, že jo? Protože úspěch je otázka zdrojů a když jsi z bodu A do bodu B, potřebuješ mít nějaký zdroje, tak je to o zdrojích. No a nejvíc zdrojů máš uvnitř sám sebe, takže tvoje emoce je zdroj, tvoje myšlení je zdroj, tvoje zdraví, tvůj pohyb, to jsou všechno zdroje. No a já mám zdroje rád a když ty zdroje pospojuji do nějakého schématu, tak na konci se mi ta žárovka vždycky rozsvítí, že jo?
A mě třeba mrzí, když ty lidi ty své zdroje nevidějí, když prostě jsou mimo své zdroje a dělají úplně něco jiného, než na co mají třeba talent. Takových lidí jsou plný kanceláře, plný firmy. No. Ty lidi nejsou ve svých silných stránkách a oni kvůli penězům v podstatě obětují celý svůj potenciál. Není to škoda. Pomáhal ti někdo v tom, potom, jakože třeba chodil si za jinýma lidma, například s tím, aby si řešil emoce, tak stejně jako si řešil, dejme tomu, to koktání a tak dále, anebo to nějakým způsobem přicházelo k tobě? Ale já jsem měl takové velké štěstí, protože těch 80 tisíc korun, co jsem investoval do svého vzdělání. Já jsem si koupil kurz manažerský a já jsem měl to štěstí, že jsem to hned aplikoval do praxe. A tenkrát mě školil ještě pan Klaus Aber ze Siemens Nixdorf. A ten mi tenkrát opravdu hodně věcí změnil v té hlavě, protože to byly pecky do té hlavy skutečně. Mm-hmm. No a když mi vysvětlil ty principy, já jsem prokouk ty principy, tak jsem šel a ověřil jsem se v praxi. A celá strategie, kterou dneska dělám, je, že to ověřuju v praxi. Dneska je totiž spousta informací, je jich hrozně moc a problém je v tom, že hodně těch informací není pravda. Takže lidi si pletou informace a pletou si data. Data jako fakta a informace jako jednotka přenosu dat. Tam je hodně jako zkreslení a lidi neumí pracovat s informacemi. Lidi si pletou data a informace a to je. Ale já to mám tak, že jsou informace, z toho dělám dovednosti, z dovedností návyky a z návyku se stává charakter. To znamená, že informace znamená, že vím, dovednosti, že umím, návyky znamená, že lehce a charakter znamená dosahovat výsledku, produkovat. Takže vím, umím, lehce dosahovat. A to jsou čtyři disciplíny. Jako máš pěti boj na olympiádě, tak mám čtyři boj v životní a musím říct, že podnikání je interdisciplinární obor. Stejně jako život, stejně jako sport. Nesmí to být jednostranný. Musí to být pestrý, škalovatelný a zábavný. Jaký jsou nejdůležitější charakteristiky, které podnikatel musí mít, aby byl úspěšný a zároveň šťastný? Integrita. Být sám sebou. Nesmíš krást, nesmíš lhát. Nástroje, emoce pod kontrolou a tvořit a mít z toho radost. Protože ten podnikatel má dneska těžkou úlohu, jo? Protože samozřejmě pod tlakem různých systémů, regulací, pravidel, ale podnikatel má tři dynamiky životní. Osobnost, biznis a rodina a láska vztahy. A tomu podnikateli vždycky něco chybí. Buď má peníze, rodinu a nemá čas, nebo má čas a peníze, nemá rodinu, nebo má čas, rodinu a nemá peníze. Jde o tu rovnováhu, dynamika. I třeba v gymnastice je rovnová otázka těžiště, práce s těžištěm. Třeba v karate těžiště je alfa omega. Kdo pracuje s těžištěm, má vždycky výhodu, protože se zaměří kousek dál, nemusí pracovat s rukama, pracuje s těžištěm. A tomu dává větší manévrovatelnost. Těžiště rovná se rovnováha. Pokud ten podnikatel nezná svoje těžiště, tak to jeho podnikání nemá velkou dynamiku. Jakým způsobem vedeš svý klienty svým programem, aby tohle dosáhli? Jo? Protože já myslím si, že spousta lidí to tak mají, že se pustí do podnikání, jsou super úspěšní a pak najednou zjistí, že rodina se jim rozpadá, nemají čas na nějaký svý, na svý osobní štěstí. Tak, no to už se dostáváme do filozofie, ale jenom podle zkušenosti to podnikání vždycky má nějaké etapy. Je to start, rozvoj, stabilita a pak nový start, nový rozvoj, nová stabilita. Je to v cyklech, stejně jako jaro, léto, podzim, zima. A ten člověk, když ty cykly nevnímá, anebo nemá ty věci, nemá pod kontrolou ty věci, anebo dělá chyby ve strategii, tak se nesmí divit, protože v životě ten člověk buď má strategii, anebo tragédii. Stačí si vynechat jedno písmenko a má to jiný význam. Jo. Takže dobrý podnikatel má dobrou strategii, dobrý záměr a přemýšlí a pracuje s budoucností. Ne s minulostí, ale nehoní se za prachama. Ty prachy honí jeho, protože poskytuje hodnotu, která se mu vrací v podobě peněz. Je to otázka vytvoření hodnoty. Jo. Podnikání je jediná aktivita, která vydělává peníze a to je fakturace. Takže abych mohl vystavit fakturu,
musím poskytnout, musím najít klienta, musím poskytnout nějakou hodnotu, musím vyřešit nějakýho problém a potom mi ten klient za to rád zaplatí. Protože klient je od slova má kliku, že mě potkal. Ty jsi říkal teďko, nebo zmínil jsi cykly. Jak důležitý je, aby se člověk naučil pracovat právě s tím, že život nejde vždy jedným směrem a nejsme pořád na vrcholu a necítíme se pořád jako nějakým způsobem jakože pozitivně. A jakou roli v tom hraje naučit se být trpělivý a uvědomovat si to, jako být si vědom toho, že opravdu sám jako jsou nějaký cykly, kterými procházíme. Hele, sezóny životní. Já přemýšlím, jestli jsem trpělivý, jo? Protože trpělivý je pro mě od slova prostě utrpení, jako snášet něco, co není úplně ideální. Já si myslím, že... Jak bys to nazval jinak? Houževnatost nebo... Ne, schopnost změny. Jde o to, že jediná... Když mi řekne, ale já chci nějakou jistotu. Říkám, jistota? Jistota je jenom jedna. A to je změna. Já vím, že když se mám dobře, přijde změna, budu se mít špatně. Tak vím, že když se mám špatně, přijde změna, budu se mít dobře. Taková ta změna je řízená nebo neřízená. Když si můžu vybrat, tak si vždycky vyberu řízenou změnu. Co to znamená řízená změna? Nebo jak se řídí změna? To je change management, to znamená, to je řízení sebe samotného v nějakých procesech. A change management znamená, že něco chci. Člověk něco chce, tak proto tak něco dělá, má to nějakou strategii a ví, co chce, ví, co dělá, umí a jde a udělá to, pravda? Ale poslední tedy něco chtějí a dělají úplně něco jiného. To je nějaký soulad, nesoulad mezi tím, co si myslím, co cítím a co říkám. A co dělám. A co dělám. Nemám integritu. To si musel zažít. Bavíš se s někým, on něco říká, ty říkáš jo, ale něco mi na tom nesedí. To je člověk, který vlastně má sociální masku, ale pod tím prožívá úplně něco jiného. Takže jde o to, jestli ten člověk chce být úspěšný, nebo úspěch, taky to slyším to slovo a naskočí mi husí kůže. Nechci být úspěšný. Já chci tvořit, pracovat a mít z toho radost. Jo. A ty lidi nakazit tady tím způsobem myšlení, to je jako... Já si myslím, že člověk v životě nebo jako v podnikání toho moc nemusí, ale může hrozně moc. Karle, a co vede lidi k tomu, že si myslí jednu věc, cítí druhou věc a dělají třetí věc? To si myslíš, že jsou ty faktory, které nutí a vedou lidi tady k tomuhle tomu? Podle mě se vyhýbají odpovědnosti. Oni mluví o svobodě, chtěli by něco rozhodovat, ale nejsou ochotní nést tu odpovědnost za to rozhodnutí. Takže pro mě je to prostě, tomu se taky říká žvanil, ne? Se tomu říká tuším. Jo, že člověk vlastně něco jiného říká a pak něco jiného dělá. Jo. Já sám jsem taky hodně žvanil, když jsem byl v nějakých těch telecích letech. Dneska, protože těch 2,80 se mi blíží a ještě mám 23,6 před sebou, tak si myslím, že strávit to ve lži je docela peklo. Jaký máš plány k tomu, abys dožil ten tvůj plánovaný věk v co nejlepší formě? A teď myslím jako celkový nejlepší formě, nejenom fyzický. Já to nevím. Dobře, jako, ale říkal jsi, že můžeme mít plány, ale samozřejmě ano, můžeš mít plán, ale jako samozřejmě pak život je to, co se děje, dokud my děláme ty plány, že jo, říkal John Lennon. Ale já si myslím, že kdo má vize, má i provize. Pracuje pro tu vizi a z té vize vypadávají dobrý cíle, zacílení. Dneska vlastně cíle bez vize nemá smysl, to je horší než Alzheimera průjem. Jo? Člověk se někam řídí a neví kam. Takže dobře definovaná vize pomáhá dobře definovat cíle a v okamžiku, když mám cíl, tak se můžu zacílit a můžu to jít v praxi ověřit. A já mám rád cíle, které se dávám, které si ověřuju v praxi, protože s každým tím úspěchem nebo s tím výsledkem vlastně rostu. Jo? Rozdíl třeba ve sportu mezi mistrem světa a šampionem v té disciplíně je v čem? Mistr světa může být shodou okolností. Prostě přijdu, zakopnu, upadnu, momentum a je mistr světa. Ale když jsem třeba 14-násobný nebo 5-násobný, tak už to asi bude systém, ne? Takže rozdíl mezi amatérem a profíkem je v tom, že
profesionál je schopen opakovaně dosahovat předem stanovených výsledků. Takže být profesionální člověk, si myslím, že to je téma na zbývající 23,6. A kdyby to nevyšlo, pak mám ještě za 25 let, kdy můžu udělat nový audit zdrojů a můžu vytvořit novou strategii nebo nový šampionát. No. Takže já si to překládám takovým stylem, že máš nějaký svý principy, takže tvůj plán je držet se těch principů a pak asi zbytek je na životu, na Bohu. Na... Ne. Ale, jediná jistota v životě je právě to chtít žít, ne, ty věci. A jediná věc, která to může vlastně zhatit, je to, když mi třeba přijede auto, jo. Protože když umřu dřív než ve 80, tak budu fakt naštvaný. Víc tam asi neudělám, jo. To nemůžu ovlivnit. Ale to, co můžu ovlivnit, za to přibírám odpovědnost. A dneska si myslím, že jsem schopen rozlišit, na co se mám vykašlat a za co jsem ochoten přeřít odpovědnost. Ne, že musím, ale jsem ochotný. Mně se líbí ještě jiný pohled na věc a možná, že to máš podobně. Vždycky se ptát sám sebe, přestože máš plán, že tady budeš ještě, dejme tomu, 20 let, ale vždycky se sebe ptát, jsem připravený a mám ty věci uspořádané tak, že můžu odejít teď a tady a hned? Tohle já nemám. Já si myslím, že určitá část toho neznáma, toho dobrodružství v tom musí být obsažena. Protože žít na jistotu, to je stejný nesmysl jako pojištění na život. Jo? To je stejný nesmysl. Protože pojištění na život se neuzavírá, proto aby se něco nestalo. Ale aby někdo vydělal peníze. Nebo tě vydělal pojišťovna, nebo no, pozůstalý. Já jsem to ale takhle nemyslel. Já jsem nemyslel, že jestli jsem pojištěný. Já to myslím tak, že dělám všechno, co dělám, dejme tomu, takovým způsobem, abych si byl jistý, že jsem to dotáhl do konce a můžu to tím pádem zanechat za sebou s čistým svědomím, že jsem udělal to nejlepší, co jsem mohl. Jo, a nebudu se trápit tím, že jsem odešel dřív z tohle světa, nebo ne. Já ti bedlivě naslouchám. Aha. Trošku mi to zavání alibi. Okay. Protože tím, že něco dosáhneš, neznamená, že nemáš follow-up, že tam už není další krok, jo. Totiž ten život podle mě dynamický pohyb vpřed a máš vnitřní energii, která vychází z tvého nastavení a pak je volná energie, kterou můžeš použít na to, aby si třeba akceleroval. A práce s volnou energií, to je práce vnitřního prostředí. Takže pokud chceš, aby to pracovalo pro tebe, ta realita, musíš ty mít strukturu. A ta struktura vychází z toho, kdo seš a kým chceš být a kým seš v tom okamžiku, kdy děláš to, co děláš. Jedna z nejtěžších otázek zní, kdo seš, když děláš to, co děláš? Když jsi třeba s dětma, seš táta? A otázka zní, co by udělal nejskutečnější táta na světě v tomhle okamžiku? Odpověď a jdeš a uděláš to, ne? Ano. Tak to je ten princip. Mám takový pocit toho, co říkáš, že se bavíme o ty samé věci. Možná, že to říkáme, vyjadřujeme jiným způsobem. Aha. Ale teď si zmínil, ano, uvědomovat si, jak můžeš být tou nejlepší verzi v tom daném okamžiku toho, co teď jako momentálně děláš. Dejme tomu, ano, seš dětma, seš táta, seš v biznise, seš podnikatel a tak dále. Jo. Ale vždycky se snažíš udělat to nejlepší, co v tom daném okamžiku můžeš udělat. A to je podle mě ten princip... ty jistoty, že dejme tomu, když na mě teďko smrt poklepe na rameni a řekne, hele kámo, pojď, tak já, když se na to zpětně podívám ze zhora, tak si řeknu, no ty kráso, vidíš, to jsem za sebou zanechal teda hrznej bordel, jo. Ale když takhle k tomu budeš přistupovat, tak stejně možná zanecháš za sebou bordel, ale budeš vědět, že si opravdu dal ze sebe to nejlepší, co si mohl, aby ten bordel byl co nejmenší, když to takhle řeknu. A mně to nepřijde jako alibi, mně to přijde jenom o tom opravdu se snažit dělat v tom daném okamžiku to nejlepší, co můžu. Já tady mám rozpor lehký, protože je nějaký řád a nějaký chaos. Říká se, že vždycky řád končí v chaosu, stejně jako v chaosu se objevuje řád. A to je neustálá dynamika, je to cyklický.
Takže tam, kde je příliš velký řád, já vnáším cílený chaos, tvořivý. Ono se říká, že chaos je svým způsobem nejlepší řád. Přesně tak. A tam, kde je moc velký chaos, přinášíme řád. A to vyvažování, to je balancování. Že neexistuje plus bez minusu, neexistuje energie bez té polarizace, že když zmizí minus, zmizí celá energie. Takže plus nebo minus má stejnou hodnotu. Otázka zní, jaká je rovnováha. Je to o té rovnováze. Jsme zpátky v těžišti. Kdo seš a čím se zabýváš a jaký smysl má tvůj život v životech třeba ostatních lidí. Jeden můj kamarád říkal krásnou větu, říkal, když jsem se narodil, všichni se smáli, já jsem plakal. Ale až já umřu, já se budu smát a všichni budou plakat. Se mi hrozně líbilo, protože na tom náhrobku to úplně vidím, jak je to napsaný. Jo. Třeba kolegyně Magdalena se vytvořila epitaf na svůj náhrobek a tam je napsal, no, bavilo mě to, přijdu zas, Magdalena. To je hezký, ne? To je moc hezký, ano. Já tam mám napsáno tři tečky, konečně a smajlíka, jo, protože jak furt odpočítávám, už trošku otravuje ten odpočet, ne, tak se těším na velké finále. Mm-hmm. Co bys doporučil posluchačům pro to, aby mohli co nejdéle jako ve svém životě takhle jakoby si to naplánovat a došli k tomu okamžiku jakoby v co nejlepší formě. A zase zpátky k té otázce, jak jsem se ptal, jsem se co děláš pro to ty, ale co by pro to mohli dělat? Teď jsem se uvědomil, že tu nejsme sami, že tady máme takovou debatu dobrou přes ty mikrofony. Zatím jo, ale za chvilku to budou poslouchat, doufám i ostatní. Co mají dělat? Já si nejsem vůbec povolený jim radit, co mají dělat. Já si myslím, že každá rada, která je nevyžádaná, je horší než žádná. Jestli můžu doporučit, tak bych doporučil víc tančit, protože bez tance to nemá takovou gracieznost. Tanec je dobrá věc. Já jsem dokonce viděl někde nějaký takový doporučení začínat každý den lehkým tancem předtím, než vyjdeš z domova a že to vlastně nastaví jakový pohled na ten den úplně jiným způsobem. Aha. A občas to praktikuje, je to fakt dobrý. Nedělám to každý den. Možná to je škoda. Možná je to škoda, jo, udělat si z toho takovou tradici. Ale já si myslím, že opravdu žít na plný pecky, tvořit místo radost je mnohem náročnější, než se vzdát, jo, protože člověk má v životě buď tragédie nebo komedii a komedie je vždycky těžší, protože u té tragédie se stačí jenom vzdát a ta přijde sama. Jo. Takže aby se člověk nestal tragédem, je potřeba tvořit, žít a mít z toho radost. A používat vlastní geny pro život, protože to je jediná věc, kterou mu nikdo nevezme. Je to způsob jeho myšlení. V tom jsou unikátní ty lidi a ty prožitky jsou nezdělitelné. Takže hodně prožitků, hodně zážitků. Tanec, buď tančím sám nebo s někým, doporučuji obě varianty. A co nejčastěji. Krásný. Krásná rada. Zeptám se nakonec, Karle, kdyby někoho to, co všechno jsme tady zmínili ohledně i tvého programu, služeb, který nabízíš, kdyby tě chtěl kontaktovat, kde by tě mohl najít? Tak nějaký web existuje na tom webu, na LinkedInu, na Facebooku. Ten web mám několik webů, máme s kolegou a ten asi nejpřístupnější je karelpavlotovský.com, tam je takový ty informace, co tam vlastně jsou, a nebo LinkedIn, tam se to dá najít všechno. Nicméně jenom musím říct, že ne každý může být náš klient, protože my toho klienta chráníme, když vidíme, že nemáme parametry, aby se někam posunulo, tak tu zakázku nepřijmem, protože jsme spolu odpovědní za výsledky té spolupráce, takže ne každý může být náš klient. Je to výběrovka, stejně jako si klient vybírá nás, tak my si vybíráme klienta. Protože podle našich všeobecných podmínek my můžeme jít do konfliktu s naším klientem v jeho vlastní prospěch. Takže to jsou ty pravidla hry, které jsme se sami vydefinovali. No a myslím si, že přes tebe asi ne. Ať napíšou tobě, Michale. Přeze mě určitě taky, protože kontakty na tebe, respektive tvůj web a jiný odkazy budou i na webu athleticlongivity.live, kde tenhle ten podcast bude nejdřív zveřejněný, takže určitě tam budou odkazy k tvým zase platformám, kde tě lidi můžou najít. Takže já bych tady na tuhletu notku to ukončil.
pro dnešek. Karel Pavlatovský byl naším hostem v Athletic Longevity. A Michal Cvetanov, který měl tu odvahu, měl jsem poslat, protože nevěděl přesně, do čeho jde. Já jsem si říkal, že to dneska uděláme trošku freestyleově. Doufám, že se to bude líbit a že já mám pocit z toho, že to bylo hezké povídání, aspoň my dva jsme se o toho bavili a doufám, že se i též posluchači budou bavit. Nic s tím asi neuděláme. Nic s tím neuděláme. Karle, moc děkuju za hostování. Měj se pěkně, ať se ti daří a nedělej žádný plány. Děkuji za pozvání, Michale, a musím říct, že mám tvoje velký respekt, protože jsem viděl ty videa, viděl jsem tu 4-metrovou tyč a vím, co máš za sebou a co si všechno zvládnou, takže za mě velký respekt. Děkuji za pozvání. Děkuji, měj se krásně. Děkuji, pokud jste si poslechli tento rozhovor až do konce. Mrkněte na web athleticlongevity.live, kde najdete další zajímavé rozhovory o sportovní dlouhověkosti, nebo si podcast vyhledejte na Spotify, Apple Podcast nebo Google Podcast a určitě se přihlaste k odběru. Partnerem Athletic Longevity je Komra, což je přístrojová rehabilitační terapie pro osobní použití, která šetrně a spolehlivě regeneruje svaly, šlachy, úpony a klouby a veškeré přirozené funkce organismu. Více se o Komra dozvíte na mém webu athleticlongevity.live a v blogové sekci. Děkuji, mějte se fajn a zůstaňte na špici.